What's vítám další videa z Minecraftu. Dneska jsem tady s Adamem. Není to jméno, je to Adam. Jo, a jak se nám seklo to první video, no, jak se prostě to, že jsem vás ani že jsem prostě ani neukončila video. Ale řeknu vám takhle, tady to, promiň, že ti skáču do řeči, ale tady to video bude mít tak 20 minut, protože nám dojde pizza. Jo, dej nám pizza, tak. Mimochodem mám nějaké suroviny najít. Jo, tak počkej, já jsem sem do toho bytu dal čest. Hej, ne, ty jsi dal tu postavu špatně, tady nesmí být. No, já ti do bytu tvojí. Takže se omlouváme, my jsme mezi tímto druhý, třetí video, který jsme nakonec nevydali, protože to bylo hrůza. Jako jsme nazbírali suroviny, takže jsme chvíli hráli bez vás, to se omlouváme a teď Adamovi jdeme udělat jeho postýlku, takže už teď nepotřebujeme nějaký jakože vlny, no. Ještě jsme šli, Adame. Máš vlny? No, já mám 3, no. No, dobrý. Jak jsi obarvil tu postavu? Co? Jak jsi obarvil tu postavu? Ne, to na to, jakou máš barvu vlny, víš? A já mám máš? bílou. Jo. Máš taky bílou postasenu. Kam ji chceš? Hoď mi vedle tebe. Tady. Tady jsem. Jo, já ti tam dám, ježiš. Tady jsem. To nemůžu. Jo, tady. Dead. Počkej. Ty ležíš ve vzduchu, kámo! V jaký seš? Stát postava. Ne, tady nechci být. Ukaž to úsměv normálně. Já si musím vidět. Úsměv normálně. No, spíš normálně, ale Ukaž to, počkej. A předtím slyšel prostě ve vzduchu. Jo, lidi, máme tady spawn point. Takže pohoda. To je náš malý bufík. No, náš malý bufík, no, dveře naše. Asi bychom se měli vykupat důl. Myslím. Jo. Na kameni. Já jsem tady jeden našel. Co? Důl. Tak počkej, tak já jsem tady. Pojď za mnou. Pojď za mnou. A lidi, dneska vyjde několik videí. Počítejte na mini... Mody. Sorry, minihry. No, story mode až já ho teprve pak musím dohrát. Kámo, kde to bylo? Tady někde to... Jo, tam to je asi. Já tě nevidím, jo. Takže až na to dřevo. Vím, že to byl tady ten lesík. Takže to musí být někde tady. Ale za chvíli mi dojde krump. Špatná zpráva. Já nemám, sorry. Já hledám. Tady jsou nějaký děvony. Voda je. Já do ní spadnu. Adame, pomoc. Jak to můžu? Vyskoč. Tady na bok, pojď. Tady na bok víc. Vyskoč. Díky. To je, nevidím, dobrý. Ještě vidím. Ale ne. Hej, mám ti jít zase zachrovat. Ne, já tady mám, jakože to. Jo, tady je. Tak Aha, to je ten špatný krucifix. Jo, to je ten dobrý. To je ten dobrý. Čekej tam na mě. Máš klump? Ne, ale vím, že tady stačí kopat dolů jenom. Tady jsem našel takový místečko. Až tady dřevo, jo. Až tady důl. Taky a vyrobím. Ne, břízu, sorry. A pojď na břízu. To je dub. Jo. Pojď sem! Já udělám klump, čekej. Jo, tak. No, už tě tam házím. Máš je tam. Jo. Kde? Jo, to vidí. Já mám ten horší, jakože. Tady je bříza. Jo, to je moje. Jsi ji zasadil? Jo, nezasadila jsem, abys to poznal, že? No, nebo já to udělám ty rovnou cestu prostě. Jo, Bacha. Sakra, já jsem to udělal hrozně špatně. A máš tam nějaký uhlíčko? Bacha, ne. To spadne, že? Počkej. Počkej, já se kouknu, co je na druhé straně. Aha, tak to nic není, to je prostě cesta. Jdem nastavit cestu, to bude náš důl. No jo, stavěj a těžím.
Hej, žula! Jo. I ty. I ten druhý druh žuly. Ten šedý. Já už nevidím, potřebuji točku. Jo, tady. Já Nemám. nemám torčky. Tak počkej, tak my jsme sem přišli nevybavení. Jsme tady dobrý. Doufám, že se nám to nebude lagovat jako v sérii zrovna. Když taky tedy doufám. Někoho, koho mám moc rád. Jsem. To je moje asi nejlepší zvíře. Našel jsi nějaký uhlí? Jo. Jo? Ale já si musím stejně udělat nový krump. Jako fakt, ty jsi našel uhlí? Máš na něj, máš klacíky? Jo. Chceš když tak? Já si jdu udělat nový krump. Jeden těžit kamení a, dřevo. Pojď sem. Co? Ale proč, já nemám. Mám tady. A co? Louč. No ale já už nemám skoro krumpáč, víš, já si musím... Tak já ti dám. Ten tvůj? No. Tak jo, tak mi hoď. Myslím, že já... Kvéčkem myslím. Jo, Bčkem. Tady Bčkem. No B. Ty vole. Bčko. OK, máš ho tam. Jo, hned jo. Dobrý, tak Tak tě jo. budu zásobovat loučema. Sorry. Jo. Tak počkej. Já jich mám hrozně moc. Jsem našel předtím, když jsme nezačali. Počkej, máš tam louče. Mhm. Kolik je? A ty si jdeš dělat Kolik máš loučí? Kámo, bak? 2. Kámo, No, co? bak? Jaký bug? Jo, dobrý. Já ti dám louč, počkej, víc. No, máš je tam. Kolik máš? Ty si jdeš udělat Počkej, já si dojdu, kolik jich máš? 19. A tak já ti dám ještě. Já ti dám sták, jak mám 2 staky, že? Kolik? 45. Kolik? Dobrý. Počkej, teď se mi to 57. A kde jsi ty tročky našel, kámo? Když jsme ještě nenatáčeli, já jsem šel na takový zvláštní místo. A tam byly prostě torčky. No, V čestce. tam byly teda uhlí tam bylo. Ty máš přes 64? Ještě jeden, no, tak. Tak já mám. Kámo, jo, dobrý. Moje postel se laguje. Jedu, buď, jo, dobrý. No, jako tvoje? Jo, ale už ne. Počkej. Tak ještě se to nelaguje, kámo, mě. To je nechci. Shift. Adama, mohli bychom už asi ukončit video, viď? Asi jo. No, počkej, já jdu za tebou. Ne, počkej. Kde jsi? Já? Pořád v té samé jeskyně. To poznáš podle toho, jak no. Teď vycházím ven. Tak a